Opakování. Učiva strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Tak si zase vezmu tu první dvojici, 8 minus 5, 18 minus 5. No a zkusím vypočítat, zkusím si to nejdříve znázornit. 8 minus 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, minus 5, škrtám odzadu. 2, 3, 4, 5, rovná se 3. Teďka zkusím, jak z 8 udělám 18. Jednoduše přidám desítku a už nemám jenom 8, ale mám 18. Minus 5, minus 1, 2, 3, 4, 5. Takže ty tři jednotky mě zůstaly, ale mám tady o tu desítku více. Takže 8 minus 5 rovná se 3, 18 minus 5 rovná se 13. Takže v podstatě tento příklad mi pomáhá při výpočtu příkladu, který je na první pohled trošku náročnější. Čili 17 minus 4 mohu si pomoci, 7 minus 4 rovná se. 3, 17 minus 4 rovná se 13, chápete? Takže zase můžete někomu samostatně vysvětlit, jak spolu souvisejí příklady pod sebou.